Co to dělám tam dnešního videa, dneska jsem tu s Prachym a hrajeme Minecraft hodně. Do pytle. Já neumím, já jsem to dlouho nehrál. Výmluvy. Cože? Ale fakt? Zahrál si potom Skyward Duel. Ne. Jsem to směla nejlepší v tomto tréninku na minilách. Na minilách. Sorry za lagy jinak, jestli by byly. Jo. Kudy? Tak si nedali full screen, aby nebyl... Nemám full screen, neboj. Já neumím používat prostě prut. Neumím. Jo. Tak já jsem to dlouho nehrál. Jo, vlastně. Po dlouhé doby to vlastně hraješ. Kurňa, mě se zase tam míč začala točit, to je. Míč z Kauflandu. Cože jsi řekl o mojí myšce? Že je z Kauflandu. No. Jo. Docela herní, jakože jo. Ty jsi neměl. Tam mi nepomůže. To mě měl říkat, že je Nekombuj mě. Říkaj úplně tryhard. Tak netryharduj. Mě dáme do kahitky, říkám. Ty říkám, že mi nedáš ani hit. Já jsem ti to říkal, že mi nedáš ani hit. Aha, to byl asi mi hit, no. Kámo, to je jako kombo ti dávám. Kurňa. Takže v tomu nechávám. Protože se říká mojí myšce něco hroznýho. Jsem neměl tak. Teďka zabiju. Ne. Nesmíme. Takhle to neukončíme. Pojď, já se nechám. Já se budu nechávat, že seš to ty do videa. Víš to ne. Co si smět? Co tedy? Tak si nám To zkazil tě to ještě? Tak si nám zkazil video. Proč? To je konec videa. Co si smět? Gratuluju. Konec. Mediální herec. Co si smět? Poplask. Potlesk, pojď se zabít znova. Ne, nebudem. To se vysví na XD to byl fail. XD. Konec videa. to ještě. Tak prostě. Ale to. Mě to nerostne. Taky vidíš tu? Jo, vidím. Kurník. No tak. Chceš jít tu na televizu? Ne? Furt to musíš otravovat. Spamuju. Tak nespamuj, ty spamre. Ty jsi dobrý varčil. Ty jsi hlavně rozehraný varčovi. Já nejsem rozehraný kvůli té myši, jaké má velké DPI. Proč mi furt mění to DPI? Já na to nemám. Teďka dáme už něco jiného. Teďka to bude easy. To dáme. Se nedám kit. Taky ne. Můžeš si šetřit coiny. Ticho mluvím. Játrový knedlíček. Ti přišlo na svůj drocený iPhone. To je teda iPhone. Určitě. To je teda iPhone. Musíme tak Android. Megos. Ticho. Proč tady je... Všiml jsem si dobře, nebo tady je Trospy 19? Není, to nemůže být Trospy. Já jsem viděl, že má modré, takže to není on 100%. Tu není Trospy. Nebo je? Počkej, ne, já jsem viděl Trospy 19 normálně jméno. A normálně, že měl To je Draky 19. Aha, já jsem viděl Trospy. Aha. A měl i takový skin trošku. Ježi jo, to je ten. Jo, pozor. Kurňa. Máš Tak- pítku. Jo, dík.
Tak kid, já jdu po něm. Nemám luk, nemám šípy. Já mu dám. Nemáš regen? Zdrhej. Nic trefí. No co jsem říkal. Tak já za to nemůžu. Tak kido si to. No pojď už pojď, ne, už cípni kido. Ježmarja, to je takový kidos. No jasně. Ty péře, kdyby si měl Pojď si kemáru. dojdu. Akorát, že by to by si mohlo být taková, ono by ti taková. To je to. Nějaký Kurňa zase. studený železný. Může to přestat? Přestaňte míš! Hnusná. To ne, Aspi 19 Stroufu. to vyhrál. Aspi 19? Mhm. Tak to je super. Fake Trospy to vyhrál. Mhm. Tak to je pohoda. A dost jdem na to. Kid Selector, nedělám si sám, samozřejmě. No one. Hej. Ano, to je Matrix. Kurňa. Matrix nějaký potřítko. Se spadnu zase kvůli té myši. Nějaký Zase Aspi 13. Mhm. Dobrý Aspi. 13? No, Tak já jsem myslel, že 19. já jsem vlastně řekl Aspi 19, sorry. Na to máš speedku. Dík, ale tu hned vypoužiju, že jo, protože... Může přestat? Stop. Tak vole, co to je? To má být. On to střílí, To je pozor. po nás jdou všichni normálně. No, protože natáčíme, no. Protože vidíš, že tady jsme. Letím. Cípníky jdou. Však my nestreamujeme, aby to... Protože vidí tu Prachy Studio a Tom Blocks. A víš, že tady si Roblox to ještě nemají rádi. To je možná To je pravda. pomoc, ne? Já nemám meč. Takže hituj lávu. To jo. Máš meč. To je sekirka. No a to je dobrý. No ale... Než já si to vezmu, tak to bude 100 let trvat. Já si... No, dobré disco, no. Disco, party. Jasně. Kdybyste viděli, kam mi odjíždí ta myš. Jsem mi až z toho... No jasně, Prák tam hraje. Má úplně tvářává písniček. Topej to, nedělej, myši. Nedělej, prostě to nedělej. Můj zákaz. Tohle dělat myš. Já proto viděl, že se spadnou, jo, tam byla ta díra. Jo. A ne, to vojdu. K čemu A co mi... když ti dáme? Já si vytěžím stone. I can't keep Hej, it. tu máš. Já ti dám armor a tuto. Na. Jo, dík. Aha, ne, ty máš kalhoty, tak já ti dám chestplate. Ale já mám ty horší. No tak mi dej ty horší tvoje. Já ti dám chestplate. A už to je kidos. Zase se mi musí točit myš. Že jo, musíš jít potom, kterému se zrovna točí myš. Tak spadne. Jo, jde, pojď sem. Moje vodička. Mám pro tebe věci. No, já se točím jak Beyblade. No, Myši, máš zákaz. chceš boty? Jsem umřel. Aha. To je, Ty jsi mě zabil. nemůžu tě zabít. Zlato normálně to. Reflex, hnusnej. Já budu to byl i pulísek, no, to jsme nešla. Modrý, držítko, už nějaký. Modrý potržítko. A je to Steve. No. Tom Blocks. The Peter EU. Kurník. Hezký změknutý.
jen tak mi zmizeli, no. Že bych si koupil nějaký kit. To bych nedělal. Ne, Po tomto videu ti možná pošlu koiny. Jestli vyhrám nějaké ty hry, tak budu mít trošku víc, tak ti pošlu. Nevyhrajem, jsem s mojí myší asi ne. Máš meč? Mám i regeneration. Jo. Z tebe armor. Na. Tady máš armor. Vyměním chestplate za boty. Už mi to dal? Aua! Tak toho si nevšim jako. Nevšim, to je hacker. Ty kde, dobrý jedec. Tak to je pohoda, no. No, tady. Ani pošlu nějaké ty koiny. Já jsem dostal jenom 50, protože byl minus 50%. Škoda, že hnusák. Kolik jsi si bral 50 coinů i oni? 50% z toho spíš. I oni? A z toho se 50 coinů, aspoň něco. Co máš to, že jsi mě potahal? Já jsem tě nepotahal. Buď ticho, jo. Co tam děláš? Jo, ty hraješ. Sípni, kde... Vlastně, 1103 korun, 1103 korun. Co? No dobrý, nekoupím si nic. Jeboj. Kytnu. Nejlepší je tak asi scout, ale já si nevím kupovat, protože šetřím coiny. Papagaj. Hej, papagaj. To je papoušek. I have a papagaj. Kde je moje druhá čestka? A ti dám věci, jo? Dám ti sekitku. Ne, nemám nic. Na, tu máš boty, toto a to tak všechno. Ne, počkej, ty máš boty, aha. Jo, dík za meč. No počkej, dej mi ty boty, já ti dám kalhoty třeba. No. Ok, každý musí mít 3 armory, jo. Typek. Půjde pomoct. Dobrý, jedec. Ty dole, jeden. To jsou kidy. To nejsou kidy. No, jasně. Zdrhej. Kurňa, netoč se myš! Nenávidím tu myš. Tak jo, ty svou, ne? Kde to ty další dostanou? Ty už nemáš? Nevím kde. Gaming mouse. Gaming mouse. To gaming teda, to je gaming. Já to teďka nevyhrajeme, tak jdeme duo. Tak jdeme jednu hru z buildu apeček. To je sázka. Sesku nepřijímám. Musíš. Nepřijímám. Co? Nepřijímám. OK, přijímáš. Nepřijímám. Jsi ochej nebo jaký? Jsi slepej, co? Já jsem zapomněla vlastně. Kdyby jsem byl slepý, tak bych mi teďka nedal kalhoty. Jsi mi nedal kalhoty. Hej, tak jsou před tebou rovno. Tak mě si točila myš. Shit. Jsem to koupil z Alzy. Ha! Nedáš. No to jsem to udělal za zvuk. Geniálně jsem to položil. A jdem. Jdi. A speedka. Počkej, cože mám? A já mám fire resistance a regeneration. Pojď do středu. Konečně jsem přežil. No,
To jsem já. Tak co děláš? Ty jsi mi vylekal. Já jsem tě našel. Pojď, jdem do středu. Ale tam není střed. No, Tam nic není. přijdem. Tu nikdo ne. Voda, water bucket. Co seš? Já jsem spadnul do vojdu, nice. Viděl jsem. Já jsem si všiml tebe. On vlastně 2 pro mě jdete, že? Vlastně by se nevydal, takže. Nevydal, trošku. Ne. A to ruka se dá. Já to musím vypnout. Ne. Já vypínám video a vypínám kveplay. Ne, pojď. Jo. Ne, poslední fight. Na závěr. Okay. Budou views. Chceš na views. Když vyhráš, tak udělám reklamu. Když vyhraju já, tak uděláš mi reklamu ty. O popisku stránky, tak se já budu mít budeš mít video. To nemáš. Zapomněl dotknout ten Apple. Jo, pojď na mě. Ty jsi mi dal úplně dobrý hit. Ale počkám, než se střímá. Já si půjdu po natáčení, si půjdu pro tu myš svoje. Jo. Normálně. To budeš natáčet moje video, samozřejmě. A to, ne, jo. Prosím, já ti nechci dělat, jako, udělal bych ti rád reklamu, klidně. Taky. Pojď, rychle, pojď, to dáš. Tam můžeš vylepím. A tě nechám docela Pojď sem. Pojď, vole. Když to dáš, proboha, neboj se mě. Nesmíš hnedka zdrhat, prostě musíš fajtit. No, já se chci najít aspoň. Kurně, já jsem si dal omylem tu Jak godu. medituješ? Co to? Kámo, ne, nejde. Ty máš normální butterfly. Ne, došly mi bloky. A mně se začala točit myš. Jo, to je dobrý. Já si dám gepo. Nice. Ne. Hitbox. Já bych chtěl vidět, že máš svůj hitbox. Sen, můj aim je tež. No to jsem. Můj tež. Stop. To je za kombo. Já nevím. Jsi nějak rozjel, ne? To. Ne, golpiga. Pojď. Já ti dám kombo já. Aha. Kámo. Ne. Ne, to. Jak mi dáváš? Co děláš? No. Co děláš? No pojď, a mi zbývají 2 hápka, kámo. Víte to? Ne. Ty nemáš nic na healování? Yes! Easy win! Yes! Ok, tak můžeme ukončit video. Takže to by bylo všechno pro doufám, že se vám video líbilo. Dejte like, odběr, všechno a čus. Dejte taky prosím odběr. Čau. Čus.